Ahoj, tady Zoria Blue a vítám vás u dalšího dílu podcastu Už budu. Jsem ráda, že posloucháte, jsem ráda, že odebíráte na Spotify a dáváte nám tam pět hvězdiček, nebo Apple Podcast, pokud máte iPhone. A samozřejmě můžete nám napsat nějakou zpětnou vazbu, například na Instagram, Blesk.cz nebo na Zoria Blue. Máme také speciální e-mail pro naše podcasty, adresu najdete v popisku tohoto dílu. Můžete nám poslat například nápad na další téma, možná chcete být hostem nebo hostkou dalšího dílu, nebo prostě napsat, že se vám to líbí a že děláme zajímavé rozhovory. Na úvod se pobavíme s expertkou, doktorkou Kateřinou Klapilovou o tom, co pedofilie je a co pedofilie není. Já vás tady vítám dneska v podcastu. Děkuji za pozvání. Co je pedofilie? Pedofilie patří odborně mezi parafílie nebo podle současně platné klasifikace poruch sexuální preference a jedná se vlastně o stálou preferenci osob v nezralém věku, potažmo v dětském věku, mm -hmm. protože když vlastně preferujeme osoby, které už mají znaky třeba nějakého dospívání, pubertálního, stádia vývoje, tak mluvíme třeba o hebefílii a efebofílii, podle toho, jestli preferuje ta osoba dívky nebo chlapce u pedofílie. Tam se jedná opravdu o děti nezralé bez znaku dospívání mm. a je to stála sexuální preference, která má vrozený původ, takže vlastně osoby, které mají pedofilní preferenci, tak vlastně je vzrušují sexuálně osoby které nemají ty znaky dospívání a také je často preferují jako potenciální partnery, zamilovávají se do nich, takže mm -hmm. není to taková nějaká jako v obecném povědomí vnímaná nějaká jako zvrhlost, mm -hmm. jo, že prostě si vyhledávají to dítě, protože je nějakým způsobem jako bezmocnější nebo tak, ale jedná se o vrozenou a stálou preferenci. A často se stává také to, že potom je nepřitahují ty dospělé, takzvaně psychosexuálně zralé osoby, jak my říkáme, prostě normální dospělý partner třeba pro ně není volbou. A může to být nějak jakoby namixované, že někoho ji přitahují prostě mladé osoby a i prostě dospělí taky? Že to... Ano, je to tak. Každý máme v tom svém sexuálním repertoáru naštěstí spoustu věcí, takže jsou i osoby, které mají pedofilní preferenci, ale mohou je z určitého procenta přitahovat i dospělé osoby. Mluvíme potom o neexkluzivní pedofílii. Bohužel v naší klasifikaci nemocí se tohle to dělení neobjevuje, ale ta klinická praxe samozřejmě nám říká, že ano, může to být tak, že z určité části preferují i dospělé objekty mohou pro ně být sexuální mm -hmm. volbou. Vy jste zmínila, že je to vrozené, takže prostě takový ten mítus nebo to povědomí o tom, že to je osoba, která například má nějaké trauma z dětství nebo něco takového, to není pravda. Takže to je někdo, že tak se fakt jako někdo narodí. Nemůže to jakoby dostat prostě během života. <laughs> jako dostat během života, to skutečně nemůže, mm -hmm. to, to jsem si jako jistá. Je tam vrozená dispozice, mm -hmm. která je biologická, která se vlastně projeví v průběhu života nejčastěji v průběhu dospívání, kdy si ten člověk začne uvědomovat, že ty osoby, které ho nejvíce přitahují, třeba zůstávají jako mm -hmm. pořád ve stejném věku, zatímco preference jeho vrstevníků se prostě zvyšují, mm -hmm. <laughs> jo? Mm -hmm. Takže tam už dochází k takovému jako prvnímu uvědomění, to o čem jako mluvíte, nějaká taková jako často skloňovaná souvislost třeba se sexuálním zneužitím v dětství, která jako bývá a je skutečně s větší pravděpodobností objevována u lidí, kteří zneužili dítě, tak funguje v dimenzi chování. Osoby, které byly vlastně zneužity v dětství, tak mohou mít zvýšenou pravděpodobnost, že něco. Provedou potom v dospělém věku proti jako dítěti, ale tam potom hovoříme spíš o nějakém jako opakování scénářů, které mm -hmm. nejsou adaptivní, o traumatizaci, která vlastně může jako změnit to pochopení té situace, ale netýká se to přímo té pedofilní vrozené preference, to znamená jako nespůsobíte té tím, mm -hmm. že... Že někoho zneužijete, je to o preferenci, není to o chování, ta pedofílie. Mm -hmm. Ale zase taky a je třeba to opravdu říct v tom éteru, že ne každý, kdo byl zneužit, tak jako samozřejmě bude zneužívat dítě. To je taky nesmysl. Mm -hmm. Jo, jenom se prostě může stát, že ta traumatická dětská zkušenost prostě způsobí horší pochopení té situace a ten člověk prostě to špatně odhadne třeba. V... Jasně. A já si důležité zdůraznit, že ne každá osoba nebo i možná i menšina nebo většina osoba, která zneužívá děti nebo zneužila dítě, tak je není pedofil. Já si myslím, že také mainstreamu, To je úplně jako synonymum ubrané, že někdo je nějaká kauza, někdo zneužívá děti a hned se jako říká: To je pedofil. A to vůbec není pravda. No, že? zejména v tisku, samozřejmě, jako ty nejčastější titulky: Pedofil zneužil dítě. Jo, to je taková jako vlastně hroší služba společnosti, jo, že že vlastně to spojování té pedofilní preference s tím chováním, s tím zneužíváním dítěte způsobuje velkou řadu problémů, nejenom těm pedofilům samotným, ale vůbec jako nepomáhá to jako ničemu. Když se podíváme na nějakou jako průnik těch množin, jako tak většina osob, co zneužila dítě, nemá pedofilní preferenci. Mm -hmm. To víme z českých uh, mezinárodních statistik. Jo, a zase naopak, jako většina osob, který jako zneužili dítě, jako nemá pedofíly, takže to je prostě m, hmm. jako velká mílka. Jasně. Jo. a to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsme chtěli ten díl natočit, aby jsme jako bojovali právě s tím mítem. A jaké jsou to procenta, pokud jde o to zneužívání dětí, jaké procenta jsou fakt jako pedofilové Jo, ono záleží na tom, jaký trestný čin. Aha, Zase okay. my se tady bavíme, jestli jde o kontaktní nějaké zneužití vyloženě, nebo jestli třeba se jedná o, já nevím, konzumaci dětské pornografie, která je také zařazena k těm trestným činům vlastně proti dětskému objektu. Takže ty statistiky jsou jako hodně zkreslené. Ale v zásadě od 20 až do 40 lidí, který se dopustí sexuálně motivované trestné činnosti proti dítěti, Může mít diagnostikovanou mm. pedofilní preferenci nebo preferenci, takže proti je na objektu. Takže je to jako menšina podle typu toho deliktu. Vyšší procento je třeba u těch uživatelů dětské pornografie. Tam je prostě těch osob s tou preferencí více. Mm -hmm. Mm -hmm. A jaké je procento pedofilů ve společnosti a jestli se to líší nějak v různých státech? To je právě velmi dobrá otázka, která nás zase vrací k té vrozenosti, nějakým biologickým dispozicím, pro ty preference. To procento by mělo být stabilní, jako když to má nějakou biologickou podstatu, mm -hmm. tak se to také ukazuje. Nicméně těch výzkumů je strašně málo, i celosvětově. My a i vlastně v našem ústavu jsme dělali jednu z takových jako největších celosvětových studií o prevalenci mm. parafílí v populaci reprezentativních v roce 2016 mm -hmm. takže máme i vlastně populační údaje pro Českou republiku a v zásadě se to objevuje od 0,6 do 1,5 podle toho mm. jak přesně položíte tu otázku pro tu pedo hebe filní preferenci, mm -hmm. čili preferenci pro ten nezrálejší objekt. Je to hodně a je to hlavně hodně, když to spočítáte na počet lidí v populaci. Jsou to jako desítky až sta tisíce mm -hmm. lidí, kteří mají nějaký zájem třeba pro dětský objekt. Takže oproti tomu běžnému vnímání, že je to něco jako naprosto neobvyklého, tak to tak jako není a je třeba si to jako uvědomit, když jako to chcete tak nějak vždycky jako mediálně podat, tak jako je hodně pravděpodobné, že se někde ve vaší sociální síti objevuje někdo, který mm -hmm. takovou preferenci má a vy o tom z největší pravděpodobností nevíte. jo. Jsou nějaké rozdíly muži, ženy? Samozřejmě a pořád se dotýkáme jenom té pedofílie. Mm -hmm ale já mluvím o parafilích obecně, tak obecně prostě u žen je daleko nižší prevalence. Parafilí, zejména těch parafilí v objektu, takže u pedofilie jsou ty počty jako opravdu velmi nízké, ty populační prevalence, ale to neznamená, že ženy pedofilní, efebofilní, nebo hebefilní neexistují, oni existují, chodí dokonce i k nám do programu některé parafilik. Nicméně oni vlastně nejsou tak jako třeba vidět v té společnosti. jo, Jako těch důvodů vysvětlení, proč je těch parafilních žen méně, je velká řada. Mm -hmm. Třeba u těch objektových parafilí je to jako vlastně proto, to jsou tak jako biologické vysvětlení, jednak u těch žen je obecně takový jako nižší sexuální drive, nižší potřeba vlastně nějak jako proměňovat ty své sexuální fantazie, mm -hmm. touhy a nižší častost těchto nutkání třeba, takže mm -hmm. oni se vlastně neobjeví v té klinické praxi a také vlastně ty ženy si musí velmi dobře vybírat to, kdo bude ten jejich sexuální objekt už jenom z biologického hlediska, protože je to vlastně důležité pro případné početí dítěte, jo, tak to jsou tak jako Biologické vysvětlení, že musí být daleko obezřetnější, mm -hmm. protože do toho dítěte samozřejmě daleko více investují a nemůžou si dovolit ztrácet čas nějakými jako nefunkčními, nefunkčními partnery. Ale já, byť jako z toho biologického prostředí pocházím, nebo té vluční psychologie je mi blízká, tak není to vysvětlení, které si myslím, že je pochopitelné pro běžnou veřejnost. Jo, já si myslím, že jedno z těch hodně pochopitelných vysvětlení je také to, že ty ženy vlastně mají trošku jiné typy těch parafilí. Když se podíváte, Aha. a není proto ten diagnostický manuál jako uspůsobený, že to vlastně jako nezachytí, protože to není tak stresující pro ty ženy, není to pro tu společnost tak třeba nebezpečné. Aha. Typicky si vybavte jako třeba exhibicionistickou preferenci, to znamená před nějakými neznámými objekty, se třeba je vzrušující to, že se někdo obnažuje nebo prostě nějak sexuálně vzrušuje. Aha. Nevyžádaně ze strany muže, a když s čímkoliv takovým přijde žena, tak že ji to sexuálně vzrušuje, tak je to něco, co není jako k nahlášení, není to něco, co prostě třeba někdo bude spochybňovat, může si najít i třeba zaměstnání v takové profesi, a bude to dobře společensky přijímáno. Toto je takový jako velmi explicitní okay. příklad, ale vlastně většina těch parafilí je hodně jako sformulovaná z toho mužského pohledu, jo, prostě a z toho pohledu přijatelnosti, takže. Ok, ok. Zajímavé. Jde léčit pedofily vůbec? Já nemám ráda to slovo léčba. Mm -hmm. jo, stejně jako u orientací, tak tam jako samozřejmě nemluvíme o léčbě, bavíme se mm -hmm. o stále preferenci stabilní, tak je to vlastně řečeno i v té diagnostice. Ona se jako nedá změnit, ta preference, ale samozřejmě se dá dělat spousta věcí, co zejména... Se dá podchytit a ovlivnit, je to, jak se ten člověk bude chovat. Stejně tomu našeho projektu nemůžete za své pocity, mm -hmm. můžete za své činy. Takže co se dá ovlivňovat, je chování, to, jak se ten člověk chová, zda se dopustí nějakého problematického sexuálního chování mm -hmm. vůči okolí nebo sám sobě, třeba u některých parafilí. Také se dá změnit to, jak akceptujeme ten fakt, že máme takové nastavení sexuality, jak jsme schopní ho vlastně zabudovat do toho běžného života, jak jsme schopni se s tím vyrovnat. Také můžeme, samozřejmě jsme se bavili o exkluzivitě, neexkluzivitě, ve chvíli, kdy to ta naše sexualita umožňuje, tak můžeme třeba opravdu pracovat na tom, jak posílit třeba tu složku, která by byla sociálně lépe přijímaná, jak si najít partnera, mm -hmm. třeba dospělého, dobře fungovat v partnerství, pokud to chceme, ne každý to chce. Takže dá se pracovat na spoustě věcí, zejména to mm -hmm. sebepřijetí, akceptace, zabudování té sexuality do běžného života, mm -hmm. partnerského života, do toho, že vlastně nejsme definováni jenom tím, že máme nějaké sexuální nastavení. To je takové jako běžné vnímání. To, že jsem pedofil, jako neznamená, že nejsem taky třeba Petr, který dělá spoustu jiných věcí. A to si myslím, že je hrozně mm -hmm. důležité. Jasně. Sexualita nás nedefinuje, že jo. Určitě, určitě. Tak co by měl dělat člověk, který vypozoruje u sebe nějaké pedofilní sklony, nebo že možná je pedofil? Kam se obrátit? Mm -hmm. Tak záleží, jak je to pro něj těžké, jo, protože jako ne každý člověk, který má parafilí nebo pedofilí, nutně potřebuje psychologa. Aha, to zase já vlastně. jako netvrdím, ale ve chvíli, kdy se s tím špatně vyrovnává, tak samozřejmě se může obrátit na. Program Parafilik, parafilik.cz, a tam vlastně poskytujeme tady možnost dlouhodobé podpůrné terapeutické péče, informace uh -huh. o tom, co se s tím dá dělat, jak se s tím vyrovnat. Takže je tady už teďka pomoc díky našemu projektu, nebo samozřejmě se může obrátit na sebe podpůrné komunity, například uh -huh. jako československou pedofilní komunitu a tak dále. Tak to jsou takové jako neodborné, ale řekněme nějaké sebeakceptační možnosti. Super. Moc vám děkuji za rozhovor. A já tady dneska vítám u nás ve studiu Jiřího. Dobrý den. Dobrý den. Která je osoba, která se identifikuje jako pedofil. Děkuji moc, že jste přijal to pozvání, že jste byl ochotný přijít, protože si myslím, že to je jako hodně kontroverzní téma a kolem toho je hodně nedorozumění a i špatných jako informací. Takže bych ráda některé věci spolu s vámi jako vyvrátila. Mohl bys na začátek říct, kdo to je vůbec pedofil, nebo co to je pedofil Tak já musím taky poděkovat za pozvání, protože jsem rád, že se o téma někdo zajímá, že můžu taky jednou říct taky svůj názor a není to takový to o nás bez nás. Uh -huh, uh -huh. Pedofil je vlastně člověk, který je zaměřený na děti uh -huh. sexuálně a vlastně emočně. To znamená, že se dokáže do dětí zamilovat, sexuálně ho přitahují. A vlastně není to člověk, který zneužívá děti, protože většina zneužití dětí páchají nepedofilové a většina pedofilů, aspoň doufám teda, že většina, že žádnou trestnou činnost nepáchá, dokáží žít bez toho, aniž by nějakýmu dítě ublížili. Uh -huh. A je to něco vrozeného, nevybírá se to? Ano, je to vrozený, vlastně si člověk si to nevybírá, zjišťuje to tak někdy kolem začátku puberty, někdy průměrně ve 13 až 15 letech člověk začne zjišťovat, že vlastně se mu líbí něco jiného než ostatním. Mm -hmm. A vlastně zjišťuje to až v tuhle dobu, kdy se začíná vlastně sexualita probouzet. Uh -huh, uh -huh. Myslím, že to je hodně právě důležité zdůraznit, a to byl i důvod, proč jsem chtěla to téma otevřít v podcastu, že většina lidí, jak jste zmínil, které zneužívají děti, nejsou pedofilové. Myslím, že takové běžná definice právě v mainstreamu, nebo lidé si to nejčastěji spojují, že to je totožné. Že? Pro mě byl hodně důležitý v tomhle film, který byl před několika lety, asi z toho viděl. Jak se jmenoval ten film? No, Já jsem teď Danielův svět. Danielův svět právě. Viděla. Dokonce <laughs> jsem tam i hrál, takže se tam, tam byli? i vidět. To jsem ani nevěděla, tak to je skvělé. Já jsem totiž kontaktovala nejdřív režisérku toho filmu, jestli by mi pomohla právě nakontaktovat někdo z komunity. Takže pro mě to bylo hodně velké jako zjištění, protože také jsem žila trošku v... Neměla jsem ty všechny informace, bych takhle jako řekla. Jak dlouho to víte, že jste pedofil? Že vlastně já jsem si to začal uvědomovat někdy kolem 15 let, jsem si to přiznal. Samozřejmě ty indicie už byly trošičku dřív, protože už někdy ve 13, 12 letech už jsem začínal vlastně zjišťovat, že, že se mi líbí něco jiného než kamarádům. Uh -huh. Kamarádi třeba koukali po učitelce nebo po nějakých dospělých děvčatech, že jo? A já jsem vlastně zjišťoval, že já spíš koukám po těch mladších dětech. Ale ten moment, kdy jsem si to opravdu přiznal, byl někdy v 15 letech, když jsem se zamiloval asi do sedmletí holčičky od sousedů. Mm -hmm. Tam už vlastně přišel takový ten moment, kdy už jsem si sám to lhát nemohl, že nejsem pedofil. Že do té doby jsem si říkal, že mě to třeba přejde, nebo že to je zvědavost, nebo že se to nějak srovná, ale prostě s tím přibývajícím věkem zůstává ten věk, který se mi líbí, vlastně stejný. Mm -hmm. Takže vlastně v té tý době někdy jsem si to začal uvědomovat. Takže už jako ve velmi ráném věku v podstatě jste to věděl. A odkud jste čerpali ty informace? Takže tenkrát právě žádné informace moc nebyly. To mm -hmm. byl vlastně doba, kdy ještě nebyl moc internet rozšířen, takže vlastně internet ještě nebyl. Právě, no. Takže jsem hledal různě v knihovnách, snažil jsem se hledat, hmm. tenkrát vycházelo Bravíčko, takže tam byla nějaká Sex poradna, že, tak jsem hledal, jestli se tam někdo nebude ptát na podobný dotaz. Že. Ale někdo, bohužel, jsem nic takového nenašel. Že. Většina odborné literatury, kde byl nějaký menší odstavec o tom, co to pedofilie je, tak náhle text přešel na zneužívání dětí, ale vlastně nikde nebyly informace, jak s tím žít, jak, jak si s tím poradit, mm -hmm. to, co dělat, vlastně, kde můžu hledat pomoc. Nic takového neexistovalo. Mm -hmm. že. To muselo být neuvěřitelně těžké. No taky trvalo mi dlouho, než jsem se vlastně s tím smířil, to mi trvalo až někdy do 24 let, takže mm -hmm. asi 9 let jsem se s tím vlastně trápil a nevěděl jsem, co s tím mám dělat, mm -hmm. až potom teprve jsem se s tím nějakým způsobem dokázal smířit a hodně mi v tom pomohlo, že jsem na internetu, který tenkrát už začínal, tak jsem našel vlastně webovou stránku, kterou psal jiný pedofil. A popisoval tam své pocity a svůj vlastně životní příběh a dost těch pocitů, vlastně v těch pocitech jsem se našel. Mm -hmm. Takže ten popis tam mě tak nějak trošku i seděl, takže jsem zjistil vlastně, že v tom nejsem sám, za prvý. A za druhý jsem zjistil, že vlastně nemusím za celý život dítě tě ublížit, že jo? protože vlastně do té doby jsem si myslel, že jsem ten Zločinec, který ho vidím většině v televizi, hmm. že ho někam vedou v poutech, že ho že zneužil dítě. Takže jsem si do té to doby myslel, že dřív nebo později prostě musím zneužít dítě. Mm -hmm. že, což vlastně není pravda. A až tak prvě, když jsem zjistil, že existují i jiný lidé, kteří bývají vlastně podobným problémem, tak mm -hmm. zjistil, že mám i jiné možnosti. Jo. Myslím, že to je hodně těžké no, žít s takovou jakoby představou, že že nevím, že máte něco v sobě, co by chtělo ublížit někomu, že jo? že je to... Tak člověk si ani tak neuvědomuje to, že by ublížil třeba, protože třeba v té době jsem ani netušil, že vlastně dobrovolný sexuální kontakt s dětma, i když je z obou stran dobrovolný, že tomu dítě tě může ublížit. Mm -hmm. To jsem zjistil vlastně až později, když jsem četl nějaký příběhy z neužitých žen, který popisovali svoje příběhy vlastně z dětství, kdy byly zneužívány. A zjistil jsem, že i když prostě to dítě to dělá vlastně dobrovolně a třeba i rádo tady ty aktivity, že později prostě si uvědomím o co šlo, uh -huh. a později vlastně přijde nějaký to trauma. Že jo? Takže až později jsem si to prvé uvědomil, že tím můžu hodně ublížit vlastně a do té doby jsem si myslel, že pokud nepoužiju násilí, uh -huh. takže vlastně to neublíží, že? Uh -huh. což taky není pravda, protože ty informace nebyly a nebylo kde to zjistit. Uhum. Uhum. A v určitém mladém věku to dítě nemůže dát jakoby souhlas v podstatě, protože na to moc mladé. No, Proto máme jako ten... může dát třeba souhlas, ale ten souhlas není kvalifikovaný, protože neví, o co dá, že jo? takže no vlastně neví, k čemu dává souhlas. Takže a vždycky k tomu souhlasu vede taky trošku ta manipulace toho pachatele, že jo? protože vždycky Přesně. nějakým způsobem s tím dítětem musí manipulovat, aby ten souhlas získal. Takže uh -huh. Uh -huh. ta manipulace je tam vždycky. Že? Uh -huh. Uh -huh. A to jste zjistil v pozdějším věku, to znamená kde? Nebo jakoby... To bylo právě kolem těch 25 let, 25. co mi bylo. Vlastně v tu dobu jsem i navštívil lékaře, uh -huh. protože jsem se svěřil jednou z kamarádů a ten mi pomohl najít sexuologa, kterýho jsem navštívil ale bohužel ta léčba nebyla nic moc, protože vlastně první sezení to bylo takové nějaké povídání asi na hodinku, vlastně jak to mám a podobně. A pak mi byly předpisány léky na snížení sociálního půdu a vlastně pak se ty návštěvy tak nějak omezily a pětiminutový rozhovor, než doktor vypsal recept a vlastně neprobíhala žádná terapie, nic vlastně. A Ono to bylo vlastně i v době, kdy jsem už s tím tolik pomoc nepotřeboval, protože už jsem s tím sám byl smířen, mm -hmm. ale vlastně nikdy jsem neměl potřebu nebo neměl jsem nutkání děti zneužívat. Dokázal jsem se vlastně držet na úzdě, takže vlastně ani ty prášky jsem moc nepotřeboval. Že? Mm -hmm. Takže ta léčba moc za moc nestála, tak jsem zkusil ještě jednoho sexuologa, bohužel tam to dopadlo stejně. No. Takže vlastně ta pomoc těch sexologů je vlastně zaměřená spíš na ty lidi, co už něco spáchali, že jo, jsou zvyklí pracovat s těma delikventníma lidma, kteří prostě už mají nějaký problém, ale tady ty dobrovolní pacienty vlastně doktoři moc neznali, že jo? Uh -huh. takže moc vlastně nedokázali ani pomoci. Uh -huh. Uh -huh. Ještě kdybych se vrátila do těch začátků, tak... Měl jsi někdy nějaký jakoby hodně mladým věku jako pokusy o vztah jako s dítětem? Nebo nějak jakoby prostě zamilovaný, nemilenecký? Tak zamilovaný jsem samozřejmě byl do dítěte, to ano, ale vlastně od nějaký vztahy jsem se moc nepokoušel. Spíš to bylo na takový ty kamarádský bázi uh -huh. Byl uh -huh. jsem rád, že můžu s tím dítětem aspoň komunikovat. Ale vlastně uvědomoval jsem si, že jako partnerku to dítě nikdy mít nemůžu. Že jo? Uh -huh. Protože vlastně tam to dítě není nastaveno na to nebo není tolik vyzrálý na to, aby mohlo mít nějaký vztah. Jasne. Takže tam asi jsem někdy nepřemýšlel o tom, že bych měl mít s dítětem přímo vloženě vztah. Zkoušel jsem si teda najít partnerku přirozenýho věku ke mně, takže vlastně jsem se snažil vlastně navázat vztah s to spělou osobou, ale bohužel, protože jsem jedna z těch mála výjimek, který vlastně vůbec na dospělé ženy vlastně vůbec nereagují, což vlastně většina pedofilů že se jim líbí i dospělí, jo? Že jo, takže těch, kteří jsou vyloženi výhradně na děti, těch je hodně málo, takže bohužel já okay. patřím mezi ně. OK, takže to může být i tak, že někdo je pedofil, protože ho právě přitahují děti, ale jakoby zároveň i přitahují například i opačné pohlaví už dospělí prostě, nebo stejné no, pohlaví, že to může být říkaj, také spektrum. Většinou říkají odborníci, že vlastně sexualitu si můžeme představit jako nějaký obraz, a vlastně každá ta barva zastupuje nějaký to zaměření. Mm -hmm. A většina lidí tam má víc barev, že tam není jedna barva, ale nějaká barva tam převažuje. Mm -hmm. Takže u pedofila vlastně převažuje ta pedofilie, ale můžou tam být i třeba ty jiné barvy, že jo. Může tam být třeba i ty dospělý ženy, nebo dospělý muži, nebo něco takového, ale prostě převažuje ta, ta barva. Takže se může vlastně jako realizovat pedofílie. prostě... Takže takovýhle lidi mají mají potom reálnější šanci vlastně navázat vztah a mít vztah s dospělou partnerkou. Uh -huh, uh -huh. Kdo byl ten, komu jste se poprvé jako svěřil z toho To byl ten kamarád, který vám doporučil sexuologa nebo ještě to dřív? To, to byl ten kamarád právě, s kterým jsem se zbavil. Ono to ví o mě už víc kamarádů, protože já jsem se postupem času vlastně směřil více lidem. Ví to i o mě Pár lidí z rodiny, takže. jak reagovali? Tak k mému překvapení docela dobře. Takže jako nikdo, nikdo mě nějak vyloženě nezavrhl. Vlastně všichni to tak nějak pochopili, že prostě nechci těm dětem ubližovat nějakým způsobem a že vlastně jsem takovej a berou to docela v pohodě. Tak to je skvělé, no, že jste, že máte aspoň oporu takovou. A jak je to bylo jako dospívat s takovým velkým tajemstvím v podstatě? No určitě to bylo lehký, no, žádný nějaký hásání to nebylo, že jo, že hmm. člověk z toho byl smutný, že on depresivní stavy tam byly nějaký, já jsem teda nikdy nepřemýšlel o sebevraždě, ale i to je běžný u těch lidí, hmm. takže člověk si říká, jsou pocit takový rozpolcený, protože člověk si říká, že je vlastně na jednu stranu zrůda, že jo, a na druhou stranu zase vlastně nechce nikomu ubližovat, a takže je to takový dost rozporuplný. No a je v podstatě v té oblasti těžké, aby měl nějaký spokojený život, že když nemůže jako realizovat ty potřeby v té oblasti, myslím, ne obecně, že to někdo musí být nešťastný do konce života, ale jako by zrovna v té Té oblasti, no. no samozřejmě musí si ten člověk uvědomit, že vlastně nemůže mít to, co nejvíc přitahuje že jo? a to, co by nejvíc jakoby preferoval, tak to si musí vlastně odpustit, že jo? Když, když nechce skončit někde ve vězení nebo nechce se dát na tu špatnou cestu. Že? Uh -huh, uh -huh. Jak vypadá ten proces toho smířování se s tím, to no... ty léta? bylo to hodně těžké, no, protože hlavně jsem hledal teda ty informace, které nebyly, že jo? prostě nemohl jsem žádný najít. Mm -hmm. Tenkrát běžel i pořád v rádiu, jmenovalo se to Červený uši, okay. kde to vlastně byl pan sexuolog doktor Uzel, tam byl a odpovídal vlastně na dotazy diváků, ale bohužel ani tam vlastně nezazněl žádný takovýhle podobný dotaz, takže vlastně ani tam mi nic, vlastně žádné informace nepřišly ke mně. Mm -hmm. jo. Takže vlastně těch informací bylo strašně málo v tu dobu. I teďka ano, docela si myslím, že to je tak hodně. Lidé se bojí toho tématu a je to jako obrovské tábu. Tak dneska už za prvý vzniklo vlastně už někdy před deseti lety vlastně jsme s kamarády jsme založili Československou pedofilní komunitu, která je vlastně zaměřená na tyhle lidi, kteří vlastně jsou zaměřený na děti a měla by jim pomoct s tím, aby nikdy vlastně nepřekročili zákon a mohli žít prostě spokojený život. Mm -hmm. Máme tam odborníky, kteří radí v online poradně a vlastně spolupracujeme s projektem Parafily, který nově vznikl, který vlastně dneska už přináší tu možnou pomoc pro ty lidi, vlastně nejenom pro pedofily, ale třeba i pro sadisty a podobně, že, protože oni mají zaměření širší. Mm -hmm. Takže dneska už vlastně ta pomoc trošku existuje, jsou i nějaké informace, se dají najít, takže dneska už je ta informovanost trošku lepší. Mm -hmm. Parafilik znám taky, to rozhodně doporučuji, je tam nějaká poradna, že je možné zavolat, kdyby někdo chtěl se zeptat, vím, a je tam docela hodně otázek, odpovědi a tak dále. No? no, on je to vlastně takový zatím pilotní projekt, takže vlastně oni zároveň dělají s těma klientama průzkum, takže to obnáší vlastně vyplnění spousty dotazníků a podobně, okay. takže proto je tam tolik dotazníků a vlastně ty terapie můžou fungovat jak skupinový, tak individuální a dokonce nabízejí i možnost online terapii, že může vlastně ten kontakt probíhat přes online rozhovor, přes video rozhovor a můžou vlastně lidi i na dálku tak uh -huh. a vlastně cvičí terapeuty po celé České republice, takže to je skvělý. bude vlastně ta pomoc dostupná po celé České republice. Chtěl bych se zeptat jenom, kolik vám je let, abych si prostě jako představila ten příběh, že jo? Že jsme... Ne, 42. OK. Takže v 25. jste poprvé šel k sexologovi. Ano. Jak? A jak vůbec může vypadat ta léčba, jenom tlumení toho? Vlastně ta, ta léčba tam ani moc neprobíhala, uh -huh. že? protože tam by měla probíhat nějaká psychoterapie, měl by ten člověk, vlastně ten sexuolog s tím klientem nějakým způsobem pracovat, aby vlastně za prvý dostal nějaký náhled na tu svoji diváci, aby dokázal prostě rozpoznat, kdy se ta sexualita probouzí a uh -huh. kdy, kdy vlastně už začíná být ten kontakt rizikový. Jo. A za druhým by měl pomoct tomu klientovi, aby se s tím sám smířil, jo, protože vlastně člověk, který se nedokáže sám se svou sexualitou smířit, tak je vlastně navenek nebezpečnější, než ten, který, který vlastně mm -hmm. je smířený. Že? A asi je důležité zdůraznit, že to, jakoby, že to není věc, kterou je možné vylečit. Stejně samozřejmě, jako, kdyby nevím. se to dalo nějakým způsobem léčit, že jo, tak by ty lékaři se soustředili na to vyléčení, ale bohužel to nejde změnit stejně jako homosexualitu ano. nezměníme. že? Jo. Ani tak pevnou nezmě... vůli, ani tak to nezměníme práškama. Ani tyhle. <laughs> že to tak prostě je, hapu, hapu. Jak jsme se bavili o tom nějakém vašem jako procesu, jak jste bylo 15, 20, pak jste se jako začal zkoušet nějakou léčbu a smířoval se s tím, co bylo mezi tím 25 a teďka, když je vám 42 byl jste na terapii? Vlastně já, když jsem potom zkusil tu léčbu, tak potom jsem ji ukončil, protože mi to vlastně nic nedávalo. A vlastně od té doby už jsem na žádné léčby nikde nebyl, že? takže vlastně nikde žádná terapie neprobíhá. Ale sám jsem se s tím dokázal nějakým způsobem vyrovnat, protože jsem viděl, že vlastně je takových lidí víc. A dokázal jsem se s tím smířit a nějakým způsobem s tím žiju. No. Takže, Takže jako ne, nepotřebujete nějaké ty podpůrné? Teď vlastně vůbec. No. Ono mm -hmm. vlastně i ty prášky, vlastně, které jsem dostával, tak ono ze začátku to bylo dobrý, protože jako pomáhali snížit ten sexuální put. Ale přece jenom za prvý mají vedlejší účinky, které mm -hmm. jsou celkem nepříjemné, že začínají růst prsa, potom začínají bole bradavky, vypadává ochlupení a podobně, takže to není zrovna příjemný tady ty. Tak jsou to jsou to, to, to je vlastně hormonální hormonální že? Aha. takže to nebylo nic příjemného a vlastně i celkově psychicky mi potom nebylo příliš dobře, protože já jsem vlastně, když jsem bral ty léky delší dobu, tak vlastně jsem po ulici, když jsem viděl nějakou holčičku, tak jsem jí vlastně vyloženě slíkal očima a ta sexualita si nějakým způsobem tam drala nějakou tu cestičku ven, jo. A zdálo se mi, že ke konci už mi to dělalo víc problémů, než, než mi to pomáhalo. Takže to, to mělo to, nějaký opačný účinek v podstatě. Dá se říct, že to na mě působilo po nějakém čase no, jakoby opačně, no. Takže na každýho to působí jinak, takže... Mm -hmm. Tam je potřeba potom s těma pacientama mluvit a nějakým způsobem zjišťovat, jak to vnímají. Mm -hmm. Není to úplně pro každý, ano. Chápu, chápu. Ale co vás tak poslouchám, tak mám pocit, že vám asi hodně pomohla komunita. Ano, to bylo vlastně asi největší pomoc, která jsem mi dostala, že vlastně jsem narazil na komunitu, ale v té době vlastně ta komunita začala tak trošku z toho internetu mizet protože většina těch stránek byla dělaná vlastně amatérsky u nějakých hostingu zadarmo a podobně, který prostě to začaly prostě tady ty stránky na tohle téma postupně mazat bez udání důvodů, tak proto jsme vlastně udělali Československou profilní komunitu, kterou jsme vlastně zaregistrovali mm -hmm. u hostingu, který je placený a už je to předem vlastně u, u nich domluvený, že tam tohle to téma můžeme mít a že můžeme mít takovýhle webové stránky, takže vlastně ta komunita pomáhá tak nějak asi nejvíc no, z tohohle. Toho. Samozřejmě někomu to nestačí, je potřebuje i odbornou pomoc, ale znám dost lidí, kterým pomohla jenom samotná komunita. No. Myslím, že je hodně důležité, že člověk vidí, že není v tom sám, že není prostě jediný, který má tak velký problém, ale že prostě se to stalo i ostatním, že to musí být hodně, hodně důležité zjištění. No tak je důležitý pro ty lidi, že můžou uh, vlastně sdílet svoje pocity, že mají místo, kde hmm. se můžou cítit vlastně bezpečně a můžou tam o svých uh, pocitech mluvit že, a můžou komunikovat s ostatníma, jak to mají a můžou si přidávat v svoje zkušenosti. Že. A co se tam probírá nejčastěji? Tam se vlastně neprobírá jenom ta pedofilie, ty, ty lidi tam vlastně chodí se tam různě bavit, takže... Ty témata jsou tam různý, mm -hmm. takže je to všem možným. Ale samozřejmě někteří lidi tam vlastně řeší i svoji sexualitu a vyptávají se ostatních na své zkušenosti, takže řeší vlastně takové ty věci, jestli můžou dětem, jaký kontakt je ještě v pohodě, mm -hmm. jaký už není. Že jo, a podobně. To tam někdo moderuje? Přímo moderovaný to není, ale samozřejmě to monitorovaný celý, jsou tam monitorovaný i soukromí zprávy, takže právě kvůli právě, tomu, řekne, aby, aby tam někdo, aby tam nějaký trolové nemohli chodit a nemohli to zneužívat k trestní činnosti, takže mm -hmm. monitorovaný to je, vlastně několikrát už jsme podávali trestní oznámení na několik lidí. Opravdu? Ok, takže jste měli podezření, nebo jako někdo, nevím, popsal? Že, že to tam popisoval, že třeba zneužívá dítě zrovna, tak Aha. tam máme i povinnost to nahlásit, jo, protože na zneužívání dětí je nahlašovací povinnost. Uh -huh, takže uh -huh. v takovýhle lidi prostě musíme nahlásit. No. Uh -huh, uh -huh. A jak reagovala policie? Tak samozřejmě policie to musí prošetřit, že uh -huh. jo, takže policie jednala, takže máme zatím dobré zkušenosti s policií. Okay. Takže oni k vám nějak podivně nepřistupovali? Ne. Ok, tak to je skvělé, to je dobře slyšet. <laughs> A víte, že se to nějak jako někam, jak to řešilo? No. Některý ty případy víme, některý nevíme, protože tam si musíte požádat, aby vám řekli prostě, jak to dopadlo, nebo jak je to řešený, takže u některých jsme nežádali ty informace, ale u některých víme, jak to dopadlo, že prostě přišli toho člověka zatknout a byl s nima soud. Uh -huh, uh -huh. Ještě u ty léčby, tak kromě těch hormonů je možné právě psychoterapie a to jakoby všechno, co je možné v podstatě. Prakticky ano, že prostě s tím nejde nic dělat, musí se prostě ten člověk s tím smířit, jak je, a uh -huh. musí prostě se k tomu nějakým způsobem přizpůsobit, což mu třeba uh -huh. může pomoct. Uh -huh. Chtěla jsem se zeptat na ty vaše, jak se to pojmenoval, pokusy o ten partnerský život s dospělou osobou. To znamená, že jste zkoušeli sex s dospělou osobou. Ano, a je to i možný, teda mimo překvapení to šlo. <laughs> takže jako vlastně partnerskýho stavu jsem schopen, jo, ale zatím jsem nenašel tu pravou, no, takže zatím okay. je to v procesu hledání, takže. Takže, no a jste dřív právě, že spíše jste ten jeden malý promil mezi pedofily, že vás nepřitahují starší No, Starší tam jsem vlastně zjistil, že mě ty dospělé ženy prostě nepřitahují, ale samozřejmě s trochou fantazie to jde, že jo, uh -huh. A dá se vlastně provozovat i sex. A tež pravda je, že tak nevždycky v tom vztahu ten sex musí být nějak důležitý, nebo v každém vztahu pro někoho je to hodně důležitý, pro někoho to je jakoby okrajová věc, takže asi, že jo, tak záleží, jak si to člověk nastaví potom. Hmm. Takže jako spíše vidíte to tak, že hledáte tou pravou dospělou osobou. Ano, přesně tak. Mhm. Tak to je jako optimističtější trošku než ten. Takže já, co já si jako tak, když bych se měl jako vcítit, tak myslím, že je hrozně problematické to, že člověk ví, jak to má nastavený a v podstatě pokud je by inteligentní a dozralý k tomu přistupuje, tak ví, že v podstatě tahle oblast života nikdy nebude nějak jako naplněná nebo nebo se jako nebude spokojený, že to není možné, že mm -hmm. potřebuje něco, co není možné, že to musí být hrozně těžká jako představa. A... Tak člověk to musí řešit prostě sám, masturbací, že jo, a svýma fantaziema, ale dá se to prostě bez toho žít. Jo. Mm -hmm. Je to samozřejmě trošku těžší, že tam vlastně i když si hledám tu dospělou partnerku, tak nevím, jak přistupovat k těm partnerkám, že jo. prostě není tam takový ten motor, mm -hmm. který mě k tomu táhne. No, takže i v tom je to trošku složitější. No. Uh -huh, uh -huh. A protože trošku se bavíme o té sexuální úrovni, ale samozřejmě to není jako všechno ve vztahu a jste schopni se zamilovat do dospělé osoby? No, zatím se mi to nestalo, takže zatím se mi to stalo jenom u dětí. Takže uh -huh. takže předpokládám, že spíš asi ne. No, takže okay. Asi to nebude ta pravá láska. No, takže uh -huh, uh -huh, uh -huh. Myslím si, že tam ten vztah by musel fungovat spíš jakoby na kamarádský rovině spíš, než přímo citový. Mm -hmm. Ok, ok, ok. A jste teďka zamilované do někoho? Teď vyloženě přímo ne. Tak... Mm -hmm. A jak si nastavujete ty hranice, pokud jde o kontakty s dětmi? To říkáte, tak prostě samozřejmě nic, co by bylo trestním činem ale jak to jako pak zvládáte, Jsi jako jste kamarád nebo vůbec jako se vyhýbáte tím kontaktům? Tak já se vyloženě těm kontaktům nevyhýbám, ty kontakty jsou spíš na kamarádské bázi. Samozřejmě se vyhýbám takovým těm rizikovějším situacím, jako kdybych měl to dítě koupat nebo něco takového, tak se tomu raději vyhnu, když to je možný samozřejmě. Mm -hmm. Když mě to třeba problémy tolik nedělá, ale přece jenom je lepší se takovýmhle situacím vyhnout, být s dítětem sám, spát vedle něj a podobné věci, tak mm -hmm. se snažím spíš se tomu vyhnout, když je to teda možný. No. no jasně. A ty kamarádské vztahy, to jsou děti vašich známých? Většinou známých kamarádů a podobně. A jo, oni a o tom jsou vědí? Nebo to z rodiny. Pedofil? Někteří to věděli, někteří to nevěděli. Samozřejmě postupem času se to různě mění, ale už byly prostě i maminky, které to o mě věděli a třeba mi nebránili v kontaktu s svýma dětma. Uh -huh. To musí být tam jako hodně velká míra důvěry mezi vámi, předpokládám. No, tak ono, když už se někomu svěřím, že jo, tak už tam ta nějaká důvěra musí být. Uh -huh. Člověk se nesvěřuje jen tak někomu na ulici, že jo, takže vlastně si vybírám ty lidi, kterým důvěřuju a kteří důvěřují mě, že jo. A necítíte potom jako rozdíl například v chování těch lidí, že když jste u nich a tam jsou ty děti, že oni jako tak jako jsou víc pozorní? Tak většinou právě mě znají, takže tak, že vlastně mě věří, takže v tomhle v tom problém jako nevidím tam žádný velký rozdíl. Uh -huh, uh -huh. Bavili jsme se tady o ty komunitě, nemyslím jenom tu vaši organizaci, ale obecně Jestli víte, kolik je pedofilů ve společnosti, víceméně? To se neví, jsou nějaké odhady. Samozřejmě, přímo těch vyloženě pedofilních lidí by mělo být podle posledního průzkumu Národního ústavu duševního zdraví, by jich mělo být asi 0,3 mm -hmm. Když k tomu přidáme hebefilní a vlastně efebofilní mm -hmm. jedince, což jsou Co jedinci vlastně na pubertální děti, že hebefilie na, na pubertální dívky a efebofil na pubertální chlapce, mm -hmm. tak tam už se to pohybuje v řádu procent, takže to jsou kolem 3%. Takže ta druhá skupina je docela velká. Ono asi hodně dospělým chlapům se asi bude líbit 15-letá dívka, která už má nějaký vlastně vnady, mm. že jo, už jí rostou prsa a podobně, takže už se začíná líbit i běžným lidem, jo, takže tam ta hranice je vlastně nevostrá. A, to je pravda. A asi se to nedá úplně takhle říct, že kolik těch lidí je, no. mm. ono nějaký pedofilní sklon bude mít, to pravděpodobně do toho velká část lidí, no. Mm -hmm. Jeszcze jeden mitus, z którym mnie kolem pedofili napada, je to, że niegdyś jest pedofil, dlatego, że nieco się stało w dzieciństwie albo miał po prostu jakieś trauma z tym spojene, albo sam był jakoś zneużywany Jaká je pravda? Je to tak? No, to asi nebude přímo vyloženě pedofil, ale je pravda, že vlastně lidi, kteří byli v dětství zneužití, tak mají tendenci vlastně v dospělosti taky zneužívat děti, mm -hmm. protože vlastně vyrůstali v tom, že je vlastně tady ten stav úplně normální, že ho pachatel většinou to dítě manipuluje tím způsobem, že je to úplně normální, že to mm -hmm. dělají všichni, akorát se o tom nemluví. A vlastně potom vlastně v dospělosti mají ty lidi trošku posunutý to vnímání vlastně, co je ještě normální a co už mm -hmm. není, takže tam můžou mít sklony vlastně pokračovat v té delikvenci sami vlastně v dospělosti, ale že by nikdo vlastně byl vyložený pedofil jenom proto, že byl zneužitý, to asi těžko. Mm -hmm. To spíš tam, když tam budou ty dispozice jakoby vlastně už od narození, tak jako se mu to může takhle zprobudit, ale většinou to nemá souvislost. Že? Mm -hmm. To myslím, že často tam spíše jde o nějak, jakoby, nějakou sexualitu, ale i o to, že někdo vlastní tu moc nad tím ostatním. Často se to stejně jako u znásilnění se říká, že většina lidí myslí, že tam jde o ten sex v podstatě a hodně často jde prostě o tu moc nad tu další osobou. Ano, buď je to teda dítě, tak ten pro ty lidi buď náhradním objektem, který vlastně nemůže sehnat dospělou osobu a vlastně dítě se Míně dokáže bránit, že on nedokáže ukázat takový odpor a líp se manipuluje. Takže proto si třeba vyberou dítě, ty lidi, ale je mm -hmm. to vlastně taková jakoby náhražka. No. A opravdu i paní Hrdá, co vlastně dělá organizaci bez testů, tak taky tvrdí, že vlastně znásilnění a zneužívání dětí není o sexu, ale o moci. Mm -hmm. Takže něco na tom bude. no. Mm -hmm. A gdybyś znalazł tu partnerkę, do której się zamilujesz, albo będzie wam to fungować co jako wam přeju, tak uważałbyś o dzieciach? Osi bym się temu nie bronił. Ono mělo by fungovat něco, říká si tomu Kubicův efekt nebo taky Westermarkův efekt, což je vlastně, když dospělá osoba vlastně je s dítětem od mimina, uh -huh. a když se o něj stará vlastně od těch prvních týdnů života, tak by měl vlastně potom ten člověk být vlastně jakoby imunní. Sexuálně k tomuhle z tomu, tomu danému jedinci a vlastně by ho neměl ten jedinec přitahovat. Takže mm -hmm. by to mělo fungovat. I když ne, vždycky to funguje. No. Mm -hmm. Máme v komunitě pedofily, který zrušují i jeho vlastní děti. Že jo. Mm -hmm. Takže spolehat a, se na to nedá. A ty manželky, partnerky to vědí, že jsou pedofilové? U některých to asi vědí. No. Takže, mm -hmm. no, u některých asi ne, záleží, jak to má ten daný člověk. A, mm -hmm. Ale vím o lidech, prostě, který to svým manželce řekli, chodí i třeba na parafilika oba dva, protože tam fungují i párové terapie, takže chodí vlastně oba dva na terapie a řeší tu vlastně i s parafilikem. Uh -huh. Napadla mi ještě jedna věc. Říkala jste, že jste schopni zaměřit do dítěte a jak je tam to věkové rozmezi? Dokolika do ještě? Jo, nebo? Mě, mě asi nejvíc přitahují děti kolem od tří do desíti let. Uh -huh. Většinou tam v desátém roce už ta přitažlivost rychle klesá. Ale zase, co jsem tak pozoroval, tak když se zamilují do dítěte a vlastně to dítě potom vyroste a dospěje, tak vlastně ty tam nějakým způsobem přetrvávají. Takže funguje to vlastně asi jako u běžných lidí, když spolu se stárnou, že jo, tak asi málo který člověk vám řekne, že ho přitahují 90-leté babičky, že jo, ale když prostě slouženou ten člověk se stárne a je jim obom 90, tak se mají furt rádi, že Takže okay. asi tohle to funguje u mě taky, no. Okay. Akorát tam je potom problém, že vlastně ta láska není opětovaná, nebo prostě ten vztah není navázaný obou straně, uh -huh, uh -huh. že to vlastně tak nevyjde. No. To je zajímavé, to by mě nenapadlo, že to takhle jako může fungovat. A u pedofilů je ta rozmezí věkové většinou podobné, nebo se to takhle. To, to strašně individuální, každý to má trošku jinak, každý profil vlastně, vlastně jiný pohlaví, jiný, jiný, jiný věk, uh -huh. takže se nedá říct, jak to je tak nějak jakoby všech. U no, každý to má úplně jinak. Takže to může být i například, že přitahují jenom kluci malí například. Někdo je muž, že to nemusí být vždycky opačné po hlavě. Nemusí, že to samozřejmě. Způsob. A dokonce to máme i ženy pedofilní, takže Já jsem si i, říká týká zeptat. se to vlastně i žen. Aha. Jo, takže tam je to trošku složitější právě u toho sebezjišťování u těch žen, že právě tam se to trošku maskuje i za tu mateřskou lásku, že. Jo? Hmm. takže si to ta žena tolik nemusí všímat, že jo? Ale máme tam i ženy, které se taky identifikují jako pedofilové. A je to menší poměr? Je jich hodně málo, takže... Uh -huh. Byl byste schopný popsat, co konkrétně vás přitahuje na, na holčičkách? Je to bude z části, je to samozřejmě tělo, jak vypadají, že, jo, že prostě nejsou vyzrálí, tak to mě na tom přitahuje. A vlastně, co se týče povahových vlastností, tak... Tam je to asi ta hravost, vlastně rostomilost, nějaká ta nevinnost a podobně. Mm -hmm. Takže asi to tohle. Mm -hmm. Mm -hmm. A zkoušel se například s dospělou ženou, že by ona jako hrala, že je malá holčička, jestli to funguje? Nevím, určitě na to nějaký pojem teďka si nemůžu vzpomenout. No, říká se tomu DDLG, myslím. No právě, a, jo, jo. Je to jakoby, že si ta dívka hraje na malou holčičku. Jednu takovou dívku jsem vlastně poznal. Ale není to úplně to nejdůležitější, no, není to úplně, úplně to, co by člověk potřeboval, no. Mm -hmm. Spíš asi víc mě přitahovalo, když jsem třeba koukal se svojí partnerkou na záběry z jejího dětství a viděl jsem ji vlastně, jak vypadá skutečně jako malá. Mm -hmm. A vlastně potom jsme provozovali sex a milovali jsme se, tak to pro mě bylo daleko přitažlivější než, než nějaký takovýhle hraní, protože mm -hmm. přece jenom, i když si oblíkne vlastně to dětské obličení, tak buď to dospělá žena, že? Mm -hmm, vlastně je to něco jiného, určitě. Pamatujete si na svoji první lásku? Tak úplně první láska byla právě těch 15, když jsem se zamiloval do té sousedovy z cerky. Mm -hmm. bylo 7 let a vlastně tam nějaký ten vztah vlastně kamarádský probíhal, protože oni vlastně měli zahradu hned vedle nás, takže jsme byli dost v intenzivním kontaktu. No a později jsem se dověděl, že ona vlastně byla i zamilovaná do mě. Že? Aha, okay. Ale to jsem se dozvěděl až v odstupem spousty let. Teda. Okay, okay, okay. A teď se z ní vídáte nějak? Nevídám, protože tenkrát vlastně oni se odstěhovali pryč a v té době jsem ji neviděl. Uh -huh. A teď se ještě aktivně zamilováváte, nebo spíše jste schopni to nějak jako vytěsnit? Už delší dobu se mi to nestalo, že bych se vyloženě zamiloval, ale stát se to může kdykoliv. Že? Mhm, mm okay, okay. Proč jste se rozhodnul přijít o tom promluvit? To musí být dost těžké a myslím dost odvážné. No je to těžký, je to odvážný, ale prostě je potřeba o tom mluvit, protože vlastně když to bude tabu, když se to bude tabuizovat tohle téma, tak vlastně nic nevyřešíme, že jo. Nemůžeme pak řešit sexuální zneužívání dětí, když nebudeme mluvit o pedofilii, že? Mm -hmm. Prostě tady v těch věcech je potřeba to tabu nějakým způsobem prolomit a nějakým způsobem začít s těma lidma pracovat, protože prevence vlastně u pedofilů žádná neexistuje. Když si vezmete prevenci sexuálního zneužívání dětí, tak v čem spočívá? Jenom v tom, že upozorňujeme děti, aby s nikým nechodili mm -hmm. cizím, že jo, aby si dávali pozor. Nebrali. Ale zase tam jim řekneme pozor, dej si pozor na pedofily, to je taky špatně. Protože v té třídě, když to ten učitel říká, že jo, tak tam ten pedofil může taky sedět. Mm -hmm. že jo? A když mu to to řeknu, tak vlastně on si řekne, a je, je já jsem vlastně nebezpečný. A mm -hmm. vlastně bude ho mu to bránit, aby vyhledal tu odbornou pomoc, aby se svěřil někomu, že jo? Takže vlastně musíme zaměřit tu prevenci i právě na tady ty lidi, kteří potenciálně by mohli těm dětem blížit a aby jsme jim dali nějaké informace, aby věděli, jak s tím vůbec nakládat. Takže ta prevence by vypadala jak? No, tak prevenci uměla. vlastně zajišťuje teď koncept parafilik, že jo? takže jsme hodně rádi, za to, že vzniklo, že, že může vlastně tam je důležitý, že funguje vlastně anonymně že člověk nemusí nemusí nic dokládat, že jo? protože ono, když si to v průměru ty lidi začnou uvědomat kolem 13 let, tak sám člověk sexuologovi ve 13 letech nemůže, že? Jo? No jasně. Potřebuje mít souhlas zákonných zástupců, ale těm si zase nesvěří, že jo? Takže to je to věří. prostě, to svěření tam je vlastně, ty lidi se bojí, jsou stigmatizovaní a aby se to nějakým způsobem prolomilo, tak se o tom musí začít hmm. mluvit. Nebo se pak svěří a rodiče řeknou, to, co blbneš, nebo prostě se vyděsí, nebo to taky nepochopí, protože taky nemají ty informace. No, taky se to stává. Známý případy, kdy toho člověka vyhodili z baráku. Že jo? Hmm. A když je to tak ten mladý člověk vlastně odstane se vlastně na ulici od rodiče ho odmítnou kvůli tomu, že jo. Tak... Jak už například v 15 někoho. Takže potom vlastně to je hodně těžký pro toho člověka, že jo. Strašný, no. On vlastně hledá pomoc a narazí vlastně na takovýhle odpor a ještě mu vlastně ty lidi ještě víc ublíží. Uh -huh, Takže uh -huh. je potřeba tomu otevřít tohle téma a začít o tom trošku mluvit. No. Uh -huh, uh -huh. A proč nechcete ukázat obličej tím pádem? No, protože samozřejmě ještě furt, furt je ta nálada v té společnosti dost, mm -hmm. dost špatná a vlastně spousta lidí, i vlastně díky médiím, tak vnímá to slovo vlastně, když se řekne pedofil, tak si okamžitě představí někoho, kdo zneužívá děti. Je to že? tak, no, bohužel. Takže bohužel, vlastně když někdo řekne, já jsem pedofil, tak potom musí hodně sáhodlouze vysvětlovat, že vlastně dětem nechce ubližovat a že jim neubližuje, ale stejně mu ty lidi nebudou věřit. Jo proto je tam ten strach a ten strach je nesmírný. Jako. To se vůbec jako nedivím, absolutně. Protože ta míra toho, co lidé vědí, jak zmiňujete, je hodně jako nízka. Podle mě jako spousta lidí, kteří se zajímají víc o témata kolem nevím, sexuality a tak dále, by to nevěděli. A to bylo jako i ten moje motivace, proč jsem jako hodně chtěla ten rozhovor natočit a tento díl natočit, aby, aby, se to jako rozlišovalo zase nějakým způsobem. Ale už musím pochválit některý novináře, že opravdu už to začínají rozlišovat, už se začíná hodně, se vžil teď vlastně pojem predátor místo pedofil, že se Super, používá, ne? že jo? a vlastně to je podle mě asi dobře, protože vlastně sexuologové to řešili tím způsobem, že Vlastně dřív se říkalo sexuální úchylka, jenomže slovo úchylka začalo mít tu negativní konotaci, tak vlastně začali používat slovo deviace. Mm -hmm. No a slovo deviace už taky postupem času začalo mm -hmm. mít ten negativní kontext, tak začali používat slovo parafilik. Jenomže že kam to bude dál, že jak mm -hmm. to bude dál. Tam je potřeba prostě ty lidi dělat osvětu, aby prostě ty lidi věděli, že ta parafilie s tou delikvencí nejsou spojený a že to je něco jiného. Mm -hmm. Máte pocit, že se změnila nějak trošku společnost, nebo aspoň někteří lidé po tom filmu v svět, který byl hodně odvážný, protože tam ten Daniel vystupuje prostě za sebem a tam obličej, je tam jeho rodina a tak dále. No já myslím, že na spoustu lidí to zapůsobilo. A na mě ano. Spousta lidí vlastně si uvědomila ten rozdíl, takže vlastně to přispívá k té edukaci k té společnosti, takže nějakým způsobem to zapůsobilo. No. Super. Hrozilo vám někde nějaké nebezpečí, když se někdo dozvěděl, že jste pedofil a nevím, chtěl vám ublížit? Verbálně nebo i Zatím fyzicky? teda byly nějaké výhrušky třeba po mailu, byly výhrušky třeba i přímo vlastně na té československé pedofilní komunitě, že nám tam někdo vyhrožoval přímo mailem, ale přímo k fyzickému napadení zatím nedošlo, takže tak tím zatím nic. Uh -huh. Tak super, tak já vám moc děkuji za rozhovor, myslím, že to bylo hodně důležité téma a jsem ráda, že jste ochotný o tom promluvit. Díky. Já taky děkuji za pozvání.